Čaute, tady je Michal a Leny. Nazdar, Zárek. A vítáme vás u 48. dílu naší Survival série, klasického Survivalu, a co dnešní dílu budeme dělat, Leny? Ukážeme vám pár změn a půjdeme zabít dragons. Jo, protože včera po natáčení jsme trošku mákli na Guardian farmě a dneska teďka před natáčením jsme trošku tady mákli na tom hobitím domu, jak vidíte. A to ještě nevidíte všechno. To hlavně vnitř, hlavně to, co jsem dělal já, jsem spíš designoval. Tak jo, čas si pouštím stopky, Lenny, počkej, ještě tam nechoď. Na draka teda jdeme dneska, čili to znamená 25. května, čtvrtek, teďka je čtvrtě na pět odpoledne. Tak, stopky běží a ukážeme jít, že dělá ten dům. Počkej, víš, co by bylo dobré? Kdyby se teďkom jakože zaťukal a dal ten zvuk, jak bys klepal. Na nějaký efekt. Dobře, takže... 3, 2, 1, teď klepání. Dobrý den. Dobrý. Patek dál, patek dál. Tady to si zatím nevšimejte, běžte ukázat tam. Jo, tady je takový, to je takový kouzlo, koukejte. To jsem tady teďka zapojoval já jako hlavní elektrikář. Tady je jako hlavní designer nebo architekt, tady to dělal. Tady má pepiky naskládaný. No už tady jsou čtyři? No jo, teď vajíčko jsem hodil. Tak jo, a tady teďka vám ukážu zapojení té elektriky, takže tady vidíte. Tady přes negaci. Počkej, na původ toho pressure plate, jak to je. Či tady na tomhle bloku je pressure plate. Tady je enchant. Takhle vede redstone, repeater. Tuto vede, to jsou ty, co jsou napravo. Vám ukážu, jak to tady mám teda zapojený. Či tady je to, ten redstone vede do repeateru, ten vede do bloku, ten neguje tady tu točku, či tady ta, pozor. Tahle točka zasne, tím pádem se tady ta točka stává aktivní, aktivuje tyhle ty repeatery a tady ten redstone, kterými jsou ty repeatery propojeny, čím se aktivují ty horní, tady to jsou ty horní druh knihovny plus na tom bloku jsou ty prostřední a tam se negují potom ty spodní a stejný princip zapojení je tady. To jsou ty vepředu, spodní, prostřední jsou tady, když to odkopu, tady vidíte. A tam jsou ta horní, ty jsou zapojený takhle. Tady ta točka to zároveň aktivuje tam nahoře a poslední, no, ty jsou zapojený takhle, úplně stejně jako ty předchozí. Tak jo. Jinak tím, že jdeme na draka, jsme se silně dohodli, že pojedeme na obtížnost. Můžeš to ještě tak zadělat tu díru tady. Takže proto tady máme věci, máme úplně stejné věci, a tady mám ještě tohleto. Lenny? Nechybí tam náhodou něco? Sakra. Škoda, jsem tě vám měl nechat. Tady to tam. Tak stihl jsem to. Tak, já teďka vám pojďme ukázat Guardian Farmu, na který jsme hlavně makali včera. Ještě potom přístup nahoru musíme udělat. Jo. Zatím je takhle provizorní. Tak, to je portál. To jste viděli už minule ten most. A teď vidíte, že jsme trošku, že oni trošku měnil design. A dělá to z tohohle skla, tak mléčnýho, nebo jak se jmenuje, jak se jmenuje. No, tak je to tmavší, bílé. No, takže. Ale to je počkej book, takže F3A, už jsem se tu zkrátku naučil. Tak, book zmizel. A dneska jsem tady já tam dělal to osvětlení toho, tej podlahy. Ale mi ještě osvětlil to dno. Tak jo. Já si myslím, že to asi nemusíme jít ukazovat, jak to vypadá, tam už to viděli. No, ale já bych to asi teďkom střihnul a ukázal to, až budeme u portálu do... Endu. Počkej, jak to necháme na kamoře, ne? Vlastně jaký ten díl na nějaký minuty. Ty chceš jít celou cestu? Ale tak daleko to není, nezapomeň, že už tam máme let. To je tež pravda. No, konečně. Stronghold je vlastně nejblíž, pokud se nepletu. Ježiš, tady je zvířat. Ježiš Maria. Kolikrát projdu tím portálem? Ježiš. Pane se, kolik tady zase zvířat. No, asi tam budeme udělat bránku nebo něco takového. Asi? Určitě.
Tak pořád lepší než Creeper nebo tak. Tak Creeper ani teďka vidět ještě nemůže. Ale říkám, sami máme stejné věci, každý máme stack bloku, dva stacky kuřat opečených, že jo? Dával jsem ti to, ne? Ty máš stack. Čeho stack? Kuřat. Ty máš jenom stack kuřat? Jo. Tak já ti pak dělám ještě půl stacku, ať máme na stejno. A opříš, že bych zapnul, až budeme ve strongholdu, ne? Před portálem stát. Co ty na to? A jakou budeš ti na to obtížnost? Asi normální, easy jakože. Co to tam bylo za šípy, to jsi teďka nastřílel ty? No. Proč? Máš doufám infinity na luku. Jo. Ale škoda, že to nepůsobí na ty speciální šipy, to by bylo dost lepší. No jaký speciální? No, damage a tak. Jaký šípy? Počkej, jako vůbec nevím, jaký šípy myslíš. No normálně, třeba s poisonem a tak. Jo, tyhle ty. Tak. Já jsem je popravdě nikdy nepoužil ještě. Ty jo? Jo, a je to lepší. Jo. Dáš damage, poison. Slowness tak, tak to můžeš klasicky házet po starou lahvičky, tam musíš mít šípy na to, ne? Víš, kde jsme dlouho nebyli? Ve vesnici. Tak ale tam v podstatě už není teďka co, tam to máme hotový všechno. Porodnici tam máme, když tam ty hradby udělal. S těma věžema. Jo, takže kudy máš stronghold? Zelená. Jo. To je jo. Stronghold, ne? 17. srpna jsme to stavěli. Řekl bych, že to je tak dlouho? Co? Tak, proč tak na mě čekají u portálu? Čekáš? Jo. OK. Už běžíš? Jo, to tady naučili další tvoje šípu, už tě vidím. Víš, je vypnutý PvPčka, že se to ode mě odráží. Tak, jsme tu. Akorát mě zajímá, proč to je nízko. Nevím. To jsi dělal ty, tady toto. Nechám myslím, že jsi to dávno opravil. Tak, jsme tu. Ještě ne. Takže Lenny, já nám vycraftím Eye of Ender. Jo, mě zmizeli Blizzardy. Počkej, to se ti načte. Aha, na co? Co? Na co chceš craftit? Oh, ta ne craftit, vycraftím ty Blaze Powdery. Já jsem se bavě vyjádřil. A proč Blaze Powdery? Na Eye of Ender. Aby jsme naplnili ten portál. Ty vole. Já si mě sradu. No nic, tak mám aspoň Eye of Ender do zásoby. Tak počkej, ne, zpátky. Počkej, já dělám ty věci. Lenny. Tady máš ty kuřata teda ještě a zapneme obtížnost teda. No. Tak zapneš. Já to tady trošku doosvítím. Já pamatuju, že jsme se tenkrát přišli tady tudy. Z té trhliny. Mhm. Má sranda, co? Easy? Mhm. Uh-huh. Tak, Lenny, bloky si ještě tak připrav do inventáře toho hotbaru, ať máš. Nevím, kde, já totiž někde se spawnem. A jsem ještě nebyl v tom endu, takže... Uf. Tak. Mám to začít natačet? Jo, vidíš. Zapneš to, tak prosím tě. Se zvukem nebo bez? Je to se zvukem, já už tak potom přidám, to vypnu. Záznam zvuku, dobré, mám. Ty natlačím já zvuk. OK. Počkej, někdo mě ještě píše na Skype. Počkej, já mu ještě odepíšu, jo? Mhm. Už točíš? Ještě ne. Tak to ještě prostě teďka zapneš.
Jo jo. Čekej. A uvedeš to ty, ne? Jakože teďkom uvidíte druhý pohled od Lennyho. Jo, vidně. No. Ne, takže... To odpočítej. Počkej, jenom ještě já se tě zeptám. No. Kde se tak vydáš? Kde to budeš tak asi vydávám, že ještě ti zbývá ten timelapse, co stočil? No já nevím, já ho spíš hodím na ulož to. Dobře, jak mě potom pošle odkaz. Jo. A kdy tam asi tak budeš dávat, nevíš? Já bych to možná tak mohl zrenderovat už ten díl. Asi o víkendu. Tenhle víkend? Mhm. OK. Tak, můžu odpočítávat? No, ty to řekni. A já na to zapnu natáčení. Dobře, tak 3. Připravený? No. 3, 2, 1. Teď. Také lidi, touhle dobou vám tam někdy naběhne Lennyho pohled, takže... Tohle taky nebudeš dávat asi na svůj kanál, ne? Ne, právě teď už asi 5 vteřin už natáčím. OK, takže tohle dobou vám tam naběhne Lennyho pohled. Tady to natočíš to se zvukem, jo? Jo. Dobře. Můžem? Marta! Achievementy. Jo, jsme tu. Seš tu? Jo, no, výborně seš. Výborně, já jsem se bál, abychom nebyli někde mimo. Kopem nahoru? Kopeš? No já se bojím, že já nekopu na špatnou stranu. To je shift a... To je to dobře, já ti to ještě tak budu svítit cestu, jo? Mhm. Jsme na 53 úrovni, hele, jsme nahoře. Chtěl říct, že jsme na 53, jestli už tam budem. Tak, Lenny. Vědrak. Vědrak. Vidíš draka? Ne. Ale víš co? Ale já ho naseru. Já už ho vidím. Jo, já taky. Hele, Lenny, počkej, počkej, počkej. Já mám nápad. Jsme v hůťáku, můžeme si vypomáhat. Víš co? No. Já ti budu hlídat draka, aby na tebe neutočil. A... Ty ještě tak zkus zničit ty krystaly, jo? Jo. Myslím teda i ty, co jsou v těch břížích, jo? Jo. Nějaký tady jsou. A bacha, drak střílí, jo? Takový ty, ten svůj dech. Jo. OK, takže... Tady už máme portál domů. Výborně. Drak je zatím dobrý, jo? Zatím někde lítá. Ale, je to obrány, to jsem slyšel, že je dobrý večer do něj. Nestřílej do něj. Koukám, to se musí mačem teďka, když je u toho. Jau. Sakra, to je šmit. Takhle zatím to je celkem v pohodě, ne? Jak to je s krystalama? Teďkom se budu postavím nahoru a zničím jeden. Jo, tamhle ten. Já tím už taky budu hlídat to. A pak jsou tady jeden, dva. A pak jsou dva v těch břížích, jo? A z toho teda ještě ti potom asi jeden zbývá tam bez bříží. OK. Já se bojím, ať mě to neodpalí totiž. Já ti počkej, já ti ho možná sestřelím. Já tam na něj vidím. Dobré. V pohodě? Já jsem tě sestřelil už, takže můžeš jít dolů. Spíš budu potřeba, aby se potom teda postaral o ty, co jsou v těch břížích. Já jsem ho trefil. Dobrý, dobrý, než střílej do něj, je daleko. Jo, tam jak máš krystal. Jaj. Ne, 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 ne. Jaj. Dobrý, drak je zatím. Jo, tam je taky. Já jsem ti teďka dva krystaly sestřelil právě, takže je to dobrý. A já si myslím, že to dáme na pohodu. Co myslíš? Kam letíš, když mi jde malej? Ty jsi tam ten sestřelil? Jo, já jsem tady jeden sestřelil, co byl. Nevím, který to byl. Myslím, že to je teďka jaký u toho sloupu, tak na něm. Pěkná rána. Tak, a teďkom dva. Teďka by tady už měli zbývat jenom dva. V těch mřížích. Bacha, bacha, drak letí asi. Ne, dobrý, zatím ne. Tam je jeden, no. Dobře. Tu vodu si vzal zpátky. Au. Bacha na to jo. Bacha, bacha, drak, drak, dobré. Co tak na tebe chystal? Tak, jdu zase do něj mečem. Jau. Jak seš na to zatím? Máš jídlo a sluníčka? Jo.
Bacha, drak tam kolem tebe lítá, jo. Snažím se ho nějak... Zmizel mě, já už ho vidím. Bacha, bacha, drou... Dobré. Chceš pohodě? Jo. Sorry, jako já jsem ho netrefil, to byla moje chyba, promiň. Ne, dobré. Já se tam snažím nějak vyskakat rychle. No tak jako jsem ho mrtě trefil, dobře. Já rychle zničím ty mříže. Dobrý, drak je zase u toho, jo. Já se vám k němu nedostanu, sakra. Já se k němu nemůžu dostanu, tady furt plive. A šípy na něj nefungují teďka. Dej si radši vodu, jo, než to budeš ničit. OK. Dobré. Škoda, škoda. Počkej, možná už to bude lukem, no. Pěkná. A poslední by měl být... Jej. Au, au. Uf, teda začím se dobře leko. Naštěstí mě zase tolik neobral díky tomu brnění, ale jídlo si musím doplnit. Bacha, letí ta fialová blbost. Drak mě zmizel, jo, takže promiň, teďka... Já ho vidím. Jo, kde je? Jo, tam už ho vidím. No, možná bude lepší takhle ty schody. Mám pocit, že po mně jde nějaký Enderman. Něco mě furt hituje. Ale jsem to posral. No není, promiň, teďka nemůžu na draka, protože mám tady Endermany. Jako v pohodě? Ano, aby tě náhodou nezabil, to jedině naštvalo. Kde jsi ty hovado černý? Jej, ne. Tak. Endermany mrtvý, dobrý. Už to zničil? Jo. Paráda. A odhodilo tě to nějak? Ne, já jsem měl vodu pod sebou. Dobrý, tak. Já si myslím, že... Takže už by tady žádný krystály být neměli, ne? Ne. Výborně, tak pojď na něj. A dávej si bacha na to fialový. Počkej, takhle to nejde. To už jsem zjistil, že to nejde, musíš počkat, až odletí. Dobré? Teď. Ještě ne. Bacha na to fialový. Hej, my mu teďka dobře dáváme čočku, když se na to podíváš nahoru. Dobré? A lukem. Dobré, potřebuji se najíst. Jo, v pohodě se najíst. Tak já si zase dávám draka. No jinak jsme se konečně dočkali. Já doufám, že se s tím tvým videem nic nestane. Točíš tady zatím v pohodě? Jo. Hej, teďka ten Enderman je dobře odhodil, viděl jsi to? Tak, dobít. A už má jenom půlku. Ale my to dáme. No, porazíme. No. Au. Tak teď mě to dobře odhodil. Ale ten Enderman jde po něm, to je dobrý. Počkej, to nejde takhle, se odráží. Musíš tím mečem takhle, že je. Tak. Teď. Zásah? Zase mi to nebo se trošku laguje. Že ho ti nějak pomalu. Bacha, máš už se potom tu fialovou blbost, jo, tak si do ní nevejdeš zbytečně. Enderman bude po mně. Já se ho dám. A já ho zabiju, já ho zabiju. Jo, bacha, zpátky. Krása, a vypadni od toho. Já si udělám screen. Tak a tady to dám jako náhleďák. Ty malý hovado černý. Kolik ti padlo? Au. 69. Krása. Akorát, že po mně tady jde furt ten Enderman. Hej. Já ti jdu s ním pomoct, pozor. Nebylo by jednodušší je zapalit? Tak, no však já se snažím tím mečem, ale... Ještě jednu, tak dobré. Šmada jsem se podal na dalšího. Jako mě nic nedělá, já jsem v pohodě s hapičkama, ale... Bacha, to tebou.
Mechal za tebe. Dobré. Druhá rána, ještě jedna by měla padnout a je mrtvý. A musel by ho hitnout. Tam je. Počkej, tady dobrý. Tak já si myslím, že zase skočíme, ne? Tam se tady vezmu ty věci, co popadaly. No, kaj jako tam? No do portálu, nebo? Nechceš jít pro křidla? Jasně. Ale ne, tak já ne, tak ty už, jestli se ti chce ještě točit. Jo, tak to dotočím. OK, tak. Tady to dávají kapot zbytek, vydávají tady ten hlavně opohled. To je tak debilně. Nechceš mít novou obtížnost? Jo, vypni. Ty to máš v příkazech. Čekej, napiš to. Jo, těžuj. Po mně jde Enderman. Tak, dobré. Já nevím, jak se píše ten písmo. Čekej, já na chvíli dám střih. PACFU se to píše. Já dám na chvíli střih, jo? OK. Já se za chvíli vrátím, čekej. Takže člověk dělám asi taky teďka střih. Teď. Tak jo, když jsme zpátky, dotáčíme to teda až druhý den, čili dneska máme pátek, 26. května, teďka je 15:45 odpoledne, tak já se jenom obnovu z dopky z minula, máme zločených nějakých 27 minut a víte, že jsem tady včera malinko hrál za kameru, dostal jsem takový dobře přístup k tý endgate a potom ještě jsem udělal to samý na druhé straně, takže to máme jíka bezpečněji. Ani máš perly, aby se tam potom dostal? Ne. Tak počkej, jak já ti hodím, pozor. Je na tebe stačí, ale když to jenom do toho, ne? Však to znáš. A koukal jsem se tam na mapu. A mám už souřadnice obou měst, nebo těch obou entity, kam vlastně jsou ty lodě, takže se potom jenom budeme moct zajít na souřadnice, tak či já se tam hodím taky. Ty jsi tu bylo, že už? Říká, že jsem tady včera hrál trošku za kamerou, tady jsou ty souřadnice. Tam je jedno dokonce před náma, to jsme měli štěstí, že se vygeneroval, vidíš ho? Čekej. Teďka přímo před tebou, jak koukáš. Jo. A druhý je potom na těchto souřadnicích, jinak jsme na těchto souřadnicích, takže... Bereš tady to? Jo. Koukej, no tak já už tak jdu rovnou do toho entity. Zase si nezaspomeneš inventář, jo? Jo, protože v tom entity jsou takový pěkný looty, takže... Uvidíme, jak to bude, takže... Jídlo teda ještě máš. Jo. OK. Jinak Lenny říkal, že už to teďka točit nebude. Že to tam mám dotočit já. Takže u něj bude to jen akorát to zabíjení draka. Shulker. Vidím. Tak, jednou jsem zabil. A víš, co je dobré, že ty to můžeš odrazit od toho. Jo, já vím, že já jsem chtěl zabít jednoho už tak. Pak a ti nevětíš moc? Když to máš vlastně feather falling, co? Tak, paráda, konec. Ne, sejmi. Jde po mně, že to máš v pohodě. Jak se to odráží? No má do toho musíš to. Já se snažím, ale nemůžu to trefit. Dobrý, už to letí někam doprčit, to nech. A zase to vrací. Pomoc! Když má to je blbost. Nee! Zaleď si pod to, ať. Dopředu. Já se zatím udělám schody. Tak. Dobré. Se najím. Jo, v pohodě. Já zatím se jdu spojit nahoru, co to je. Tak, tady nic zatím. Ale tady, tady už je ten parkour. Tak. Aha, parkour. Tak, běž první. Počkej. Tady teďka máš vedle. Aby se mi to skakalo líp. A už bychom mohli začít tu parkour sérii. Mě to baví. A jak potom dali, že Zekire, co máme my tu společnou? Však jo. Já bych propomínat, že Zekire je teďka furt venku a že moc času nemá. Je, co to je? Kde je ten šmejt malej? Já jdu za ním. Ty jdeš nahoru? Jo. Tak já jdu tak tady do té boční. Aha, nejdu tam, toho je víc. Ale jo, jdu tam. Tak já už tak tady do té boční věže, co to je jakoby napravo. Však mě vidíš, ne? Jo. Tam, za oknem. Tady mám taky jednoho.
Aj, tak teďka se mi to trošku seklo. Dobrý, tak já jsem ho zabil. Šmejda. Je, tady jich je. Ty kráso. Hoště, vy jste nějaký přemnožený. Tak, další mrtvej. S brněním jsem na to v pohodě, i s HPčkama zatím. Ne. Tak, další mrtvej. No. Kde je ten šmejd? Oni jsou různě po stranách a nahoře na stropech, takže musíš si dávat bacha. Krát jo? Našel jsi už nějakou čestku? Já žádný ne. Ale ne. Oh, tam to ještě pokračuje nahoru a já jdu nejdřív sem. Tady je další. Vidíš, tady to je ještě velký. Puste mě. Já chci dolů. Ne nahoru. Když chtěl nahoru, tak si postavím sloup. Tyhle to jsou šmejdi. Dobře, aspoň to nemusím skákat jako, ale... Že jsi to nějak... někde bezpečně, že? Já jsem spadl až dolů. Pozdě. Jsem nahoře a nic tu není, takže... Ale bacha, dole jsou asi dva nebo tři šalkři, jo, tak opatrně. Dobré, tady je další v rohu, tak u vchodu. Sakra. Pak je tam ještě jeden tamhle u vchodu, jo, tak bacha na něj. Nalevo tam je, na levé stěně. Nejdu za tebou. Mrtvej. Tam jsem nahoře byl, tam myslím taky už nic není, takže můžeme jít dolů asi. Ale čeká nás tam to s tou lodí ještě. Au. Počkej, já jsem než, počkej. Teďka jsme měli tam do té doprava, jak je ta loď. No tam. Do té věže. Bude ještě Andrody, nebo jak se to jmenuje? Jo. Bacha, šalko napravo tam je. Já vím. Musíme na něj naběhnout. Počkej, bacha? To je... Blbost. Portnul se. Portnul se někam, nevím kam. Oha, jsem to stihl. Já? Tak já zatím letím pomalu nahoru, tam je jeden nahoře. Na vrcholu úplně, v tom prostředním bloku tam je. A, spadl jsem. To je od někaď střílí, já ho slyším, ale nevidím. Ty ho vidíš? Ne. A hraje mi taková zvláštní hudba. Au. Já si klidně zkusím trošku zesílit. Ty jsi šel tam? Jo, už to vidím. Šokr tam je. Hned tam za tebou přijdu. A bacha, letí sem dvě střely. Musím schovat. Dobrý, letěj směrem. Ne, neletěj, bacha, bacha, bacha. Letí to za tebou. Au, dostal jsem to já. Ty jsi nahoru? Jo, já to, toto. Tak já si ještě tak budu tady čekat u toho supu, co je k lodi, jo? Ale ty vole, jsem pěkně vysoko, do prdele. Díky bohu za to. Kde tam je? Tady furt střílí. Dobrý, já jsem to zničil. Tu střelu. Jsi tam v pohodě? Jo. Jo, tam je nahoře přímo, aha. Tak až tak čekám tady u lodě, jo, a zkusím postavit nějaký most. Levitation. No, už. A mě se nepodívala na ty endermeny, co tam stojí, tam jsou tak divně. Jseš tady někde poblíž? Ne? Jo. Kde mě ještě tak tam je šalkra na té stěně, jo, na té vodě, tak mě ještě tak prosím tě hlídej. A řekni, až se otevře, když tak jo. Tak. A víš, zase jsem rád? Otvíra. Otevřel jsem. Bacha. Dobrý, to si odpinknu. Tak, a druhá. Ty vole, ten jich střílí. Do prdele, už jsem to dostal. Tak musím teďka na tu loď rychle. Dobrý den, jsem na lodí, teď tak se teď taky trefit, on tě to sem vynese. A nebo takhle, no. A tady na to si počkám. No. Kde jsi? Aha,
Bacha, letí tam za tebou druhá, jo, tak opatrně. Já jdu asi dolů, ne? Tady jsou ty stun healy. Kromáčí ment. Mrtvej. Je! Menting, diamantový kalhoty. A já beru křídla. Takhle nemáme první křídla. Mhm. Tak. Já mám jinak Protection 4, ten helmu, lopatku Ascension 3 a 3 dia. Já mám kalhoty s mending, diamantový. Víš, na jakých souřadnicích to bylo? Co? No. Bacha, že tady někde byl ten šalpr, jo? No, vidím. A co myslíš na nějakých souřadnicích? Juhu! Vystřel? Jo. Ale nevidím. Co bych to řešil takhle? Co bych to vyřešil takhle? Ha? Se portl pryč, bo jsem ušel zada. Jo? Já jsem to přeskočil, to přeskočíš. Vystřelil. Letí to po mně. Je na kraji té lodi. Úplně na hraně lodi je. Sakra jsem to dostal. Je jakoby na boku té lodi, jo? No. Hra. No tak jistě. Tak já si jenom počkám, až mi to skončí. Tak, konec. Takže, a co jste tam myslel, jestli vím, kde je? No, ta druhá, ta. Já to tam mám psaný, takže teďka bych šel asi zpátky k portálu. Máš perlu? Ne. Tak já si hodím dolů perlu a ještě se zase portneš, jo? Můžeš. Tak jo. A teďka se musím tam vrátit, protože já se ty souřadnice nepamatuju, takže se musím vrátit k té bráně. No ale ne. Víš, to mě překvapilo? Já jsem tady to procházel v nekonečné sérii, tak jsem v té hlavní struktuře měl několik čestek. Tady nebyla ani jedna, nebo ty jsi našel nějaký čestky, kromě té lodě? No, ne. Ne. Jo. Ale jsem to procházel v nekonečné sérii, tyjo, tak jich tam bylo snad asi 5. No teď si to pamatuju, jak jsem to procházel. Dobrý, žádný enderman po mně nejde. Počkej, takže já si to napíšu, minus 4 a 1064 a počkej, někdo přišel, jak já jdu otevřít, jo? Čekejš tak tady. Tak jsem tu, co zkoušíš? Ne, nic, 1224. Počkej, jak tam dojdeme, ne? To je kousek. Myslíš? Však ono to ani tady nejde portovat. No tak říkám, jak tam dojdeme, takže... No já jsem to napsal, že... 1200, to je... To je tady tím směrem, za tím N-City a... Kolik bylo to za takové 1064? Jo, za to N-City jakoby. A počkej, já si jenom ještě napíšu souřadnice SMC. Bacha, Enderman jde za tebou. Lenny? Mhm. Enderman jde za tebou. Nevadí. Jdu ti s ním pomoct. Ono hoří, takže. No, furt se bude portovat. Už je tady zase. Jsi z 224. To je tady a kolik? A 1060 něco. Takže. Ne. Říkám, že to je kousíček. Tady. Půjde za tebou. Zase se mohl jít dnu.
Nezabijeme ho? Už tady vypadá, že se budeme muset stavět. Dobrý, konec. Musíme se stavět asi, co? No, že by to šlo obejít. No počkej, tam to možná vzadem půjde obejít, tam jsou ostrovy, tak... Což tak ten kousíček potom vrátíme. Jdeš za mnou? No. A nebo jestli budeme muset stavět, tak to nebude tak daleko. Čekaj, když tak musím dojít, tak čekej. No, tady to projdem, už jsme na XZ-ku 400, takže to zvládneme a... No pak se jenom půjdeš 200 bloků doleva a máš to. No. Jasná byla, takže je. Dal jsem se na pop, takže jako vím, že tam ta loď je, takže nejdeme zbytečně, ještě tak. Tam to pokračuje. Jo, tak to tam zkusíme. A možná se nebudeme muset postavit tady most. Tady to vypadá, že to je nejužší tady v tom místě, v tom rohu. Tak stavíš, nebo mám stavit já? Čekej. Tady to vypadá, že to je totiž nejužší. Tak, ať víme, kde ten most je. A mě nespadní, jo? A to ještě tak budu krejt. No počkej, a co se zpátky? Zpátky se tam takhle nedostaneme, ale... To dostavíme, já nechci moc toho, bo já tomu nevěřím, víš, já bych spadl. Dobře, a potom... Takhle další jde po tobě, Enderman. Jak další? No jsi se na něj podíval. Protože na něj namíříš křížek, ale po tobě. Tak, jitnul jsem ho. Znova jsem ho jitnul. Macha, furt jde po tobě, ať ti neschodí přes okraj. Pěkně. Kolikže to bylo? 1060? Tisíc a pak se když tak ten kousíček vrátíme. Dá se to, jo dobrý, dá se to projít. Pak se asi zpátky dáme port, ne, k tomu portálu. Jo. Jak by jsem to vzal takhle, no, přesně. Tak. Tam nic. To nemá, to je doleva. Už tady je problém. Tady je propast. Já bych se tam nejraději portil. No, to bych to představit, ani mi se něj stačí boky. Ale víš co? Jak to včera fungovalo. Ukáže se mi pamatuju, jaký tam bylo psal. No. Odhadnu. 4, kolik je tady? 57, takže tam dáme třeba 80. Když mě palcovat nemůžu. Jsem tu. A zrovna střílí, bacha. Kde je vstup? Jo, tady je vstup. Takový zabarikádovaný. Ne, to není vstup. Asi se prokopeme dovnitř, ne? Tak já jsem vevnitř, že on ten vstup je totiž zabarikádovaný.
A jdu nahoru. Jseš tady někde nebo? Jo, tady jseš. Tak. Já už jsem to nestih. Ah, to je celkem velký. Tak. Čekám, až to skončí. Je tam něco vevnitř? Jo, Shulker. Kati, s ním jdu pomoct. Kde je ten šmejpalej? Dole, pod slabem. Za tebou. Tady je totiž taky jeden, počkej. Tak, mrtvej. A tady, jo. Sakra. Kašem asi ani ne. No, ty můžeš zabít. Portus asi, co? No, co to je, co to je? Jak to vypadá dole? Ty hovado. Ani mám čestky. Jo, čekej, já tady zabiju. No je, mám tady plno šalkru. Mrtvé jeden, a ten druhý nevím kde. Ender chesta. O, tři diamanty, diamantový mají Shark 4, Unbreaking 3, Fire Aspect 2, diamantový kamoty, Projectile Protection 4, Bože! Co? Mám se uptač? Nemám se uptač. Co to ani kopat nebudu. Co? Já se nemůžu zastavit. Co můžeš zastavit? Dobré. Ty jsi... Aha, ty jsi až tam, jo? Je tam něco? Jo, Shulker. A čestky nějaký? Šmarjo. Bože. Tak, teď na ten žebřík. Ježišmarja. Jsi tam v pohodě? Jo, furt jenom lítám nahoru, víš? To mě tady sere nejvíc. No, na jednu ránu ho zabiju. Bože. No je to na prd. Já se vlastně nemůžu dostat nahoru, že? Nevím, jestli se na tohle nemám vykašlat. Teď se na to asi vykašlu tam nahoře, nic stejně nic není. Já něco máš? Snažím se vyšplhat nahoru. Já jdu za tebou. On totiž tady střílí od vchodu, tady je jeden totiž u vchodu. Už není. A jdu na tebou. Jaj. Ty bloky tady. Ty se běžíš k lodi? Ne, ne. Tak mi to teďkom vyplo. Jo? No teda moc si jenom, že se tady neudělal ten parkour. Ty vole. Já se nechám trefit. Tak. Ty jsi tam nahoře úplně? Nejseš, tak kde seš? U lodi. Takže však čekej na mě, já tam hnedka přijdu. Tak, jdu taky. Ty jsi kde? Aha, ty se tak stavíš, OK. Macha letí. Dva. Trefte mě! Jeden a druhý by mohl trefit mě, krása. Tak teď jsem to měl těsný. Tak až by to mohlo skončit. Tak. Dobré. To ještě v pohodě? Já jsem tady teďka jednou zabil. Počká se chci pát, co bude v té česce, jo? Mhm. Fobou. Takže čekej. Jet. Ale, tohle si beru. Prý fobou.
a hned to bere. No bylo tam nějaký diamanty, už mám 9 dia. Takže tak si jen tohle. Máš to? Jupi. Tak počkej, jak si to sundej ještě. Ještě tady budou šakři, tak... Opatrně na ně. Syně se rozplacnul zem. Nerozplacneš, snad ne. A mě si však rozplácní tak, aby, se, aby ti to nepopadalo dolů ten, co máš u sebe, jo? Já se již tak portnu. Dáme si třeba hodím tu perlu. Rany letíš? Jo. A jak to vypadá? To je dobré. Tak hlavně si je moc nerozbíjí ty křídla, jo? Mm. Ale dáme seš. To je mám úplně průhledné. Jo? Vidíš je teď? Jo? A teď? Ne. Tak. Počkej, já si ještě tak pojem na mapu a když tak se portnu na souřadit se k portálu, jo? Mhm. Počkej, že já si tady načtu tu mapu. Myslím si, že však si třeba může zabít nějaký endermeny zatím. A nemyslel jsem, že mě obestavíš. A kde to jsme? Co musím trošku zvětšit. Já tady. 1119 ještě. 119. Víš, mě nekopej mě. A minus jedna. Můžu se portnout. Jo. Tak jdeš? Máš perlu? A. Tak si ještě tak pojď zabít ten terminál, že já už mám jenom jednu. Tak dalšího. Víš, to je výhoda? Ani. No. Že to není jako v peka, že potom nejdou najdou všichni, krása. No, to bych asi tady... Nepřežil. A, jak to žlutě zasvítilo, že se sportnu. Tak, paráda, takže asi skáčeme do portálu, ne? No, nevím, jestli tady ještě něco udělat. Ach, ty hrozně riskuješ. Proč riskuješ? Ne, nevím, ale mohli bychom zase někdy zabít dalšího draka. Tak další sérii. Já chci to vajcu. Tak si mi vyskočí pro pistol a můžeš si ho... Prosím tě, to by to trvá. Tak, ty důlky přeskočím. A je noc, takže se rovnou můžeme vyspat. Jsi tu? Jo. Tak pojď spát. A kde jsi? U postele. Spím. U jaké? U jaké doma. To vím taky, ale... No prostě v tom našem prvním baráčku, co jsme hnedka postavili na začátku. Jo? Já jsem spal v tom pokoji v hradě. Aha. Jak to? Mě se tam uložil ten? Ne. To je jedno. Tak pojď však před hrad. Já už jdeš? Ale... Rany, můžu odkopat poslední cedulku. Teďka na to koukám, že jsme tady nechali. Mhm. Tak. O. O. Tak, co si tam přinesl z těch Encity? Že
ještě lopatka, no, ještě tady nějaký poušny. Jo. Tak se ještě tak pojď pát, co máme tady celkově. Já to někde dám do čistky. Dám to třeba tam do ty, je prázdná. No, není, takže ne. Tak se ještě tak pojď podívat, jo? Jo, čekej. Nevíš, jak se dělá ten... Co? Ten strom fialový. Co je v tom v endu? Myslím, že nechat vyrůst na tom endstoneu. Jestli chceš, mám 8 endstoneů, takže ti tak můžu dát. A musíš ho nějak zasadit. Tak, máš? Jo. A nevím, co ale možná musíš zasadit ten květ, nebo jak se to jmenuje. Takový ten vršek z toho. Pěkně. Jo, ten vršek, aha. Tak to je jedno, tak. Chceš se tady podívat, co jsme nasbírali? Tak sleduj. No. A tohle ne. Tohle... A? Jako taková konečná premiéra. Tohle. No. Dáš tam ještě nějaké svoje? A já si jedem tady. Tak koukej, jaký. Ještě. Hop. Ukáž. A jo, krása. Tak jo, no, tak to ještě tak budeme ukončit. Jo. Tak jo, jak mi to teda pranček ukončíme, děkuji vám za schýnky, opravdu se vám video líbilo, pokud tam zapomněte odnotit, tady se vaše hodnocení přečteme, já doufám, že ze včerejška tam budete mít ten lený pohled, když jsme zabírali toho draka, no, ale ne. Víš, co nás čeká v příštím díle, a ještě to neříkej. No. Tak jo a vlastně někdy u dalšího dílu. Ahoj. Čau.